Ahoj všichni, dneska tady máme velmi exkluzivní věc, která v podstatě mě přivedla k tomu, že natočíme recenzi nebo další video, kde bych se chtěl vlastně pověnovat tomu nádhernému kousku. Je to nůž, který se jmenuje Vlk. Prodává se na internetovém obchodu našenože.cz a je od Siberia Knives. No, takže tady máte možnost vidět, má takovýhle nádherný stojan, který tady ze zadní části má intarzy. Intarzy je takzvané vkládání jednoho materiálu do druhého materiálu. V tomto případě máme stojan ze stabilizovaného habru a do něj je vkládáno takhle stříbro. Jo, a vytváří to takovýhle nádherný efekt s tím, že ten stojan je leštěný a vlastně tyhle části jsou tečkovaný, kdy potom se vytváří takovýhle jako zajímavý povrch a vypadá to naprosto luxusně. Jo, je to nádherná věc. No a z druhé strany takhle já to nakloním, aby to bylo vidět. Tohle je všechno ručně vyřezávané. No a tady máme takové malé kolíčky, piny, nebo já nevím, jak to nazvat, hřebíčky stříbrné, které dotváří celkový umělecký dojem. Je to opravdu jako pěkná řezbářská práce. Ten stojan je tady vidět, jak se leskne vlastně z akrylu. Jo, takže na akrylovém podstavci máme tu kompozici za habru. No a jak vidíte vevnitř nás kouká takhle vlk. No a tady vlastně taky něco vidět. No a to, co vidíte, to je čepel. Takže já to teď vyndám a dám to na stranu trošku. Tak. No a tady máme vlastně důvod, proč se ten stojan dělal, a to je nůž. Nůž je ultra exkluzivní, je to nádherný metalurgický kus práce a nejenom i umělecký, protože kromě toho, že zde má takhle krásnou damaškovou čepel z torzního damašku, vlastně z příměsí niklu. To, co tady vidíte, co se takhle jako hezky třpití, tak to je vlastně nikl. Tak bych chtěl hlavně se pobavit o rukojeti. A rukojeť v tomto případě ve spodní části se jedná o mamutovinu, konkrétně je to část mamutího zubu, který je stabilizovaný, a ta druhá část, kterou vidíte, tu bílou, tak to je mroží kel. No a po stranách rukojeti tady máme technikou, která se jmenuje Scream Show, což de facto je takové rytí do kosti nebo tetování do kosti. Je tady takhle vyobrazen vlk, který jste vlastně viděli úplně na začátku, když to tam člověk takhle vloží. Vloží, tak ten vlk je vidět. No. Na druhé straně máme takhle v detailu oči toho vlka. No a na patce ještě tady máme takovýhle ornament. Takže za mě je to naprosto nádherná práce. No a kdybyste náhodou se rozhodli, že
nechcete mít ten nůž ve stojánku nebo vedle stojánku a chcete s ním vyrazit třeba do lesa, na houby například, tak tady máme ještě další věc, která taky jsou součástí vlastně toho balení. To ukážu vlastně zvlášť. To je takovéhle ručně malované nádherné pouzdro, tak, který si můžete připnout na opasek. No a v tomto případě vlastně byl použit obdobný nápad jako s tím stojanem. Tady máme otvory a když vezmete nůž a vložíte do pochvy, tak zase pro změnu, ale tady, vzhledem k tomu, že má dva obrázky, tak jsou vidět vlčí oči, jak se vlastně koukají na měsíc. A teprve když tam zastrčíte ten nůž zpátky, tak máte tu kompozici finální. Takže za mě je to naprosto nádherná práce, je to hlavně výborný nápad, jo? Takže máte několik možností, jak ten nůž buď mít vystavený, nebo ho máte možnost ho i nosit. Máte de facto možnost buď mít vystavenou tu jednu stranu s vlkem ve stojánku, anebo prostě takhle položený. Položený třeba ve vitrínce, anebo připnutý na opasku. Když to připnete na opasek, vidíte. Takže ještě jednou vám ukážu finále. Pokud se vám video líbilo, tak prosím dejte naší stránce like, případně video sdílejte, ať ho vidí další lidi. Není to moc častý, kdy je takovýhle nožík k vidění. Za mě je to opravdu nádherná věc. No a děkuji za pozornost a můžete se těšit na další videa a na další skvělé kousky, které pro vás připravujeme.